don't you know? Weren't you starting back? You sure we got the clue? How bad is we go? Don't you know? No more art. And as you look to the horizon, not a cloud, but then stormy weather's go too cold. Seems like it creeps up out of nowhere.
Dobré odpoledne, vážení. Vidíte u opravdu posledního streamu s Kingdom Hearts. Dneska to konečně dohrajem. Měli jsme to dohrát včera. Včera byl 6,5 hodinový stream. Ale stejně se nám to nepodařilo dohrát. Dneska se to dohraje. Třeba vítej tady. Stejně doufám, že nám pomůže. Jako, to už nevím, k čemu pomoct. Pravděpodobně bylo třeba trochu levelovat, což je problém. Protože nechci levelovat, už to si dohrát, ale pravděpodobně to nezvládneme. Což pak to ani levelem. Každopádně, objevil jsem pár věcí. Za prvé jsem zjistil, že se musíme párkrát freeznout každou chvíli, proto nám dával damage. Ten, jak se vždycky nás připevnil ten stín, tak nám dává damage, protože jsme nikdy nedávali freeze, takže my musíme dát freeze občas. Takže to vím. To je velice důležitá věc, kterou momentálně vím. A vím, kde sehnat kurágu, což je nejlepší heal, který můžeme mít. Takže to nutně potřebujeme sebrat. To nutně potřebuju. To trochu to slumíme. Tak. Takže přesně to tady nutně potřebujeme momentálně. 21 hodin. Mám to bylo 51. To je jako D, ne? Slyšel jsem, že minimum, jako kdyby se svolil pokoušet i 50. Mám 51. Protože budeme muset porazit asi tu první fázi, ale to není asi až tak hrozný. Mega Alexine, co se včera ještě dostalo? Spoustu věcí, už byl u posledního bose, to se momentálně jako ani stalo. Můžeme jít na Gummy Ship, což je velice dobré. To je velice dobré. Protože to potřebujeme. Co potřebujeme dostat? Potřebujeme zpátky sem. Potřebujeme zpátky do Hollow Bastion. Kde sešeneme kurágu. Kterou nutně potřebujeme. Safiro, vítej. Ještě by se nám hodila Aeroga. Ale řekl jsem si, že ne, že to prostě, mě to úplně štvalo, že jsem to nedohrál, takže si řekl, že to musím si dohrát, co nejrychlejší to jde. Musím si řekl, kašu na tom, je to dohraju dneska. Ale když třeba to dohráme rychle, a že se dostaneme k Final Fantasy, jako to je taky možnost. Velice nereálná, velice nepravděpodobná, ale je to možnost. My musíme tady s někým mluvit, ale nevím, jestli to je v knihom, aha, tady stou. Sorry, you should read this. Read what? It's the rest of Anna's report. Maleficent must have collected it. Anna's report jsem zjistil, že asi myslím, že jenom lore. Že nějak nic jiného s tím není. Že to prostě zbytečná věc. Anna disappeared when this world fell into darkness. I was believed he died of ending people from the Heartless. Chtěl jsem se zavisit, že mu chtěl hrát. Jsi tam dal kapu. Ale ano. Přesně tak. But Anna was the one who brought them here. Já myslím, že už jsi byl promluvil, něco tam dala, myslím, ale jako nevím co. Keyblade tam dala, nevím, jestli to bylo tady. Tak, kurága, výborně. To je jako nejdůležitější část všeho. Kurágu tu nutně potřebujeme. Protože, jestli něco nám dá? So many books, maybe it's hopeless. Aha, tak taky pocit, že už jsme získali. Získali jsme hodně Keyblade. Já ji nemůžu udělat. Udělám ji tak, že tam přivedete víc lidí a tím pádem Twitch nám ji dá. Jinak to nejde. Takže přijde, to zložím. Jo, I tried verze 2. Fyro, nebuď na sebe tak zlá. Nejsi tak špatná. Možná zkusíme nějaký turnaj v Kolosu, aspoň trošku se malinko vyhýlovat. Aspoň trošku. Stilometr daleko, warp drive. Mě se líbí, jak ty kolipy s Kolosím má asi 9 hvězdiček. Výborně, tak to bys mohla začít pracovat na těch emotech. Dělat dobro pro komunitu. Jako nemusíš, ale jako kdybys měla čas, jakože ty určitě nemáš čas, protože to musíš dělat fakt hodně. A určitě pořád děláš jako věci, které nutně musíš dělat, tvé povinnosti si určitě plníš hned jak můžeš. To jsem mohla zkusit udělat nějaké, čo, to se zapisuje tady, že mu nebo ne, nebo jo? Ne, to je hejdiska, jo. Jako hejdiska, asi nebudem dělat nějaké super složité turnaje, ale aspoň trošku. Čo tady to vlastně můžeme udělat, ne? Vy to žlutej tady, ten jsme za celou hru nezískali. Zvláštní. Aha, tak to otazníky se mi vůbec nelíbí. Zkusíme Pegasus Cup, nebudem na sebe tak jako
nebudem si moc věřit. Ten Pegasus Captain, jak jsme tam bojovali, to byl určitě ten, jak jsme tam prohráli naposled. Ale byli jsme teda mnohem nižší level, takže... už to bude něco lepší. Já už se to pojde, jak se to hraje pomalu. Čili jo, dobrý, nezapomněl. No ale prostě hned level up na Goofyho, který vůbec nepotřebuju, protože Goofy tam stejně nepomůže v tom boji. Otazníky jsou nejlepší. No jako to... mám taky pocit, že otazníky, na otazníky by se strávil tady tak hodinu. Snažím se o poražení otazníků, takže... teď radši ne. Tady hodně se mám vůbec se společnost se školou. No dneska výjimečný den, jakože jo, ale... Já slyším. Měl bych dělat tohle, ale dělám tohle. Měl bych dělat tohle, ale dělám tohle. Takže asi tak. Co mi to nedávám, tyjo? Můžu se loknout na něco normálně? Děkuju. Takže jsem skoro progres už teď. Progres čeho? Co také mi se tu škodu? No já jsem se taky o tebe vůbec nebavil, že jo? Jsme určitě dělali tady ten. Turnaj, že se prohráli na konci. No okej, okay, možná prohráme už teď. Oh, ne, Donald opět zachraňuje. Jako vždycky. Na nejlepší postavu. Ne, že ne. Nem se otočil. Teď máme super heal. Ale Donald teď dělá něco tak. To Donald se vylečí na plný zdraví. Tak to je hodně solidní. Jsem trošku nahazit, že tak už to stiším. Že se teda dostaneme do fáze, kdy to budu moc stišit. Ty musíš být v tom rohu, já tebe nemůžu útočit, no hurá. No jasně, otoč se přímo na mě, to přesně potřebuju. No tak, no hurá, teď tak. Už tak to trochu stišíme malinko. Tak by to už mělo být úplně v pohodě. Co to je za záběr? Jen mi to dlouhý. Ale snad na to dostaneme něco. No to je za to spoustu expů. Což je samozřejmě velice užitečné. Zachranáři, víte, co to zachráníš? Aby se to zvládli. Chceš zachránit náš postup ve hře. Chybí nám porazit finálního bose. To je jediné, co potřebujeme udělat. Je to dobrý? OK. OK. Ještě tak dva asi, že jo? Jdeme porazit finálního bosse. Takže můžeme moc hrát. Něco jiného v takové době. Nejdelší hra, kterou jsme tady kdy na streamech hráli. A jak jinak to ostatní, než začít hrát ještě delší hru než tahle. No tak, musíš se vždycky otáčet. Jasně, 40krát se otoč na to, no, hurá. Tak. Easy. Aha, počkat, ještě ne. Čili oslá se odkládá ještě na pár vteřin. Tak. No co ještě dva? Myslím, že jsem jenom jeden. A dělají vůbec nic, nebo tady jenom lítají sem a tam? Já myslím, že vždycky také zmocení, no. Vše? Ten on je furt naživu, jo. Není? Ne, není. Výborně. Co jsou
tady ty vlastně. No, jasně. Hello, my man. Jo, ty asi tady už asi dlouho nebyl, co? Ano, teď on mírně XP je před tím, než se dostaneme do finální fáze, přesně tak. Ne, prosím tě, tam ne, děkuju. Jasně, Donalde, klidně, v pohodě. Můžeš tady něco dělat? Přečá se oheň! Jsem se netrefil. Tak dobře, že se netrefil ohněm. To je ten lok, ten je strašný někdy. Když někam jezdí, myslím, ve většině času, ale... Když je tam jenom jeden nepřijde, tak to občas jde. Tak. To má být útok tady to? Myslím, že bych ufice se něco snaží. To tak výborně. Je přijde, myslím, velké finále. Se nepletu. Ne, tak ještě ne. Dostaneme tady spoustu zkušenostních... Spoustu, bez spoustu expů dostaneme. Bojím se, že dostáváme expů. Takže se tady nedostal ani jeden level, ale dostáváme spoustu expů. Goofy dostal level. Což se tady úplně k ničemu, na to, že ho v té druhé fázi nemůžu použít. Proč to tak jednoduše, o tolik jednoduše, že ten před, co bojí předtím. Já jsem se zkusil dostat do prvního toho, že jo. Chceš trénovat víc. Já tady nechci trávit 2 hodiny trénováním, jako pak, že ne? Tak to poslední, co bych chtěl, výbude, že to fakt hodně vidím třeba. Výborně. Opět to hodně vidím, no, děkuju. Vidí hodiny u bose. No, jako, se, abych mohl toho bose porazit úplně jednoduše, abych tady musel trávit třeba 5 hodin, jako, takže... Mám takový pocit, že se snažit se porazit bose je lepší, než porazit jednoduché nepřátelé znova a znova. Myslím, a hlavně pro vás to bude zábavnější, jako když budu pořád umět a budu v podstatě upadat do absurdního zoufalství. Myslím, že to vás bude bavit víc. Jak vás tak znám. Výborně, Donald má level up, taky absolutně nepotřebuju. Yeah, I was supposed to do that. However, I really want to get to the end of this game. So I decided to do this today and move Final Fantasy 15 to tomorrow's stream. A už je to tady vážení, velké finále. Takže prej, nemám dělat tohle. Prej mám se snažit porazit jí. Tak úkol číslo 1, který jsem poměrně nezdařil. To tady nemám vůbec žádný levely, strašný. Už tady už nebudeš, no to ne, takže padně ne. To něco dostali? No to... Trusting. Tam bylo celou dobu, nebo to tam je až teď? Já nevím, jestli zkusit porazit toho bose nebo ne. Těžký rozhodování, co? Jako hele. Vím víc. A hlavně, máme... Už tady je to zbílý Trinity. Myslím, že protože jak budeme hrát, tak se tak je to náročnější, jak se... OK, Donald dostal novou tu, jo. Která je tak milionkrát lepší. Rezuji se Maxi Pimovan, mojich má hodně, tak to je neskutečný. Výborně. Škoda, že Donalda nemůžu v té fázi, kterou nemůžu udělat, použít. Ale má lepší zbraní. Je super. Přemysl, že tam nemůžu. Můžu naštěstí.
Mám to připravený, doufám. Vím víc. Trochu jsem si přečet, takže vím víc. Máme lepší heal. Máme kurágu a to je důležitý. I don't hear anything, strange that voice of familiar. If my imagination was to take a rest. Ne. Tak. Tak kolik hodin mi dneska typujete? Jsem mlaň, už jsme to slyšeli, tak to nebudu přece dabovat. Bude první fáze, jestli se to uložil až předtím. Takže bude první fáze, ale ta mi moc nevadí. To je taky dobrý trénink. Ta druhá fáze je mnohem horší, protože to je první fáze, ale nemáte Donalda Goofyho. 5 hodin, že jo. Dneska to dáme úplně na pohodu, hele. První pokus. Já vím. To zvládnem. Že to zvládnem. A meaningless effort. One who knows nothing can understand. Ohně. Jaksi fan fantasy. Já taky. Do půl hodiny, to se zbláznila, ne? Jak je možný, když to dáme třeba tak do 3 hodin, tak si dám pauzu, třeba na hodinku, a pak dáme večer Final Fantasy. To je takový druhý plán, jako. Ale uvidíme. Záleží na tom, jak dlouho nám to bude trvat. Z toho to bude teda 5 hodin, tak fakt už pak nic rád nebudu. Take a look at this tiny place. To the heart-seeking freedom, this island is a prison. Surrounded by water. And so this boy sought out to escape from his prison. He sought a way to cross over into other worlds. And he opened his heart. Pojď, jste připraveni, vážení. Já ne. Riku! Don't bother. Your voice can no longer reach him. Já, jo. His heart belongs again to darkness. Ale říká, aspoň teďko bim o něco víc. And all so end. The heart is no different. Darkness sprouts. Nebo moc víc, ale aspoň o něco víc. Consumes it, such is its nature. In the end, every heart returns to the darkness whence it came. Ty bázi za to díval. Se zdíval to, jak by to nejde. That's not true. The heart may be weak. Podle mě to byl můj nejdelší sling, který jsem kdy udělal. Nevím to jistě. Ale mám takový pocit, že to byl nejdelší stream. 6,5 hodiny se podle mě nikdy nestreamoval. Vítej, děkuji, bude to hodně potřebovat. A jedem! Výborný, krásný začátek, okamžitě se dostal nejhorší hit na světě. Je ten submit, už mě to se na mě hodí. Thanks, I'll need it. I really need it. Ne. Dobře, to není. To není submit. Je to submit? Není to submit. Nemusel jsem si to skončil. Tak co jsem měl dělat? Já jsem úplně mimo. Už se to ani nevnímá pomalu tu hru. Včera už bych to stejně nedal. Kardinále, nazdar. Vítej u finálního bose. Tak Goofy dostal teď pěkně. Okej. Okay. Já si pokažu, já bych to nedal. Já si pokažu, že jsem úplně mimo.
To je skutečně nějaký jednoduchý, ne? Proč vždycky poprvé vidíte ten první pokus tak jednoduchý a pak se to nějak stíží? Já jsem dostal ani no, jeden hit na začátku, jsem možná dostal zase všechno. Takže ono, až přijde submit, tak to bude trošku jiná zábava. Může to tady. On mi tím nezasáhnu, ale ho. A teď už jo. Že jsem si občas freeznout. Nějak to... Jak nás prostě zničí. Takže když budeme takhle cakat, občas se freeznem, tak by to mělo být v pohodě. A nejde se dostat damage. Což tady je v pohodě, když máte Donalda s Goofym, jenomže jakhle budeme tam sami, tak už potom nemůžeme to dělat tohleto, že jo. Tak. Není Windows 7. Tím oznámej Windows 7. Co je to za útok? To měl vůbec nic tady ten útok. Co si běh, to si lítá po celém... Lítá po celém tomto, po celé té ploše. Čili já se radši pro jistotu, kdyby přišel nějaký šílený útok. Že něco mě mohlo one-shotnout teda, ale neby náhodou. Po 8 měsících. Vítej zpátky, přišel jsem akorát na finálního bose. Tady té hry, kterou hrajeme už poměrně dlouho. Už 8. stream z této hry. Což je na nás strašně moc. Donald to zasáhlo. Je velice špatné. Jsme zasáhl to, protože Donald to asi nebude frýzovat, no, takže Donald dostane úplně šílený damage. Ne. Pořád je na Donaldovi. Okej, už není. Ne. Oh, nice, se s tom vyhnul. Teď už ne. Ne. Okej, okay, to není dobrý, děkuji Donalde. Dáme temu aspoň. Takže jo, já jsem se vříznul. Nice, a jedem. Musím nějak, hodíme na mě další submit hned, ale už to vidím. Dokonce mám ten. Máme spoustu her na hraní. Momentálně. Už říkám pokaží, že tak, když někdy něco bude, tak vždycky opět prostě, že teď toho máme hrozně moc. Ne. Proč to vždycky hodí na mě? Můžu mi to vysvětlit? Proč vždycky submice hodí na mě? Není úplně fair, vůbec to není fair tohleto. Děkuji Donalde, takhle jsem si opět bezbytečně vypotřeboval svůj vlastní... heal. Ne, počkej, ty jsi tak blízko, ne! To Donald to je MVP jako vždycky. Já nikdy uvědomím, že Donald mě heal, ne? Okej. Okay. Co zase zasáhlo? Nezasáhlo. Zase. Donald je nikdy nevím, jestli mě nebo ne. Nejhorší. Okej, okay, dobrý. No, to použiju dvakrát za sebou. Nečekal, že použiju dvakrát za sebou. Ne. Tak stupidní útok tady to. Nejhorší útok na světě. Musím se frýzat pořád prostě. Že se frýzat, se výborně, ale Donald ale to zachraňuje prostě. Donald je Donald, že jo. No ty to jediné, co nás momentálně zachraňuje od naprosté smrti. Což je problém, protože ve druhé fáze samozřejmě nemáme. Už na to, teď už to prostě rašneme, ne? Se měli být schopni dělat, možná teda. Možná teda. Tak, vážení. Dělejte něco. Deklasujte ho, prosím. Desmond si vítej. Jak je možno pořád... Pojď se kolik má zdraví a mě ho pořád nezabil. Myslíte to vážně, vážení? Musíte zvládat už.
jak dlouho to bude k sebe trvat? Už? No už. Hele, první pokus a tohle je ta jedna, tohle je to jednoduchý. Tohle to je to jednoduchý. Tohle je to fakt jednoduchý. Horší přijde až teď, no teď ještě ne. Přijde až za malou chvíli po tom, co přijde teď. Oh, ne mega elixir moment. Co úplně jiného, tady budeme potřebovat kotyč. Tak. OK. Jdeme na to zajímavý. Jo, to je taková jako brnkačka na zahřátí. Takže jdeme na nejlehčího bose ve hře. A pak jdeme na to druhý. Zase jdeme tady ten úplně na začátek, jo? Můj bose, který můžete prostě jen tak narašovat, protože jim každý útok dá prostě 200 let, než vůbec se, jako se s tím něco stane. Co prostě, to jsou nejlepší bosové. Jo, tak vůbec budu padat koule, jo. To je tak nebezpečný, hele. Tě si tak zničil těma skvělýma koulema, když jste tady s tím je tak úplně zničíš tady tím útokem. Úplně mě tím totálně deklasuješ, vůbec nevím, co mám dělat. Naprosto to nezvládám. Okej, možná to naprosto nezvládám. Moment. Ne, vyskoč to po něm. Ne, takhle. Vyskoč po tu... to už je moc vysoko. Takže vás trošku. Bude muset seřezat. Víte, se těma Heartless ani nemusím zabíjet, protože většinou zabiju náhodou, když si sekám jen tak. Tak, pojďte sem. Už, no, to je co dělat. Jo, tak teď opět skvělý útok. Opět se tím úplně zabil. To miluji tady ten útok, protože to teda 20 let, než ho nabije, do té doby už to prostě umřel. Jsem prostě zabil tak dvakrát, než to nabije tady to tak. A teď. Teď přichází ta druhá pasáž. Já se musím naučit to blokovat. Já se musím naučit to blokovat. Bez toho blokování tady toho útoku. No jo. To bylo velice zajímavé. To bylo velice zajímavé. Jako jak kdybyste tady včera nebyli, jo? Proto jsme to včera nedohráli. To bylo zajímavé. To byl zajímavý pokus. Jo, kdyby vás to zajímalo, proč jste to včera nedohráli, jo? Tak... tady. Jenom tak pro informaci. Ze zajímavosti. A co mi na tom vadí nejvíc, je to, že musíte pak opět porážet tady toho bose. To je to, co mi na tom hrozně vadí. Že tohleto je tak zdlouhavý. Zbytečný. Co tady vůbec je? To vůbec nemusí být tohleto. Jo, to jsi mě krásně zase zničil. Stát 20 let, než to přistane. Takže já se nabije tom, to praští si hezky do země, a už hezky praštil, tak přistoupím k němu. Můžu ho takhle sekat, možná mě to zasáhne pár koulí, ale neměl by to být problém. Oh
občase vyhýlujeme, když nás ty Heartless párkrát zasáhnou. Už to může být ta druhá fáze stejná jako tohle. Už to může tohoto celý druhá fáze, jenom tohle to, úplně přeskočit ten druhou pasáž. A jenom prostě tohle. Takhle, velice spokojen, počkat, co děláš, kde seš? Když děláš tohle vlastně. Přijde sem. Já nevím, co tady to dělá pomalu, tady ten útok. Nevím vůbec, co dělá tady ten útok. Prostě nic. Nebo to dělá nic. Nevím, co dělá. To už nikdy nezjistím. Ne, to tady to. Nic nevidím zase, kde seš. Ne, tohle, tohle. Já můžu učit na jeho hlavu, ani nevím. Tak, tak. Jandrabaku, nazdar. Nazdar, vítej, vítej tady. Tak. Já se musím učit blokovat tohleto. Takhle, to je to, co potřebujeme dělat po každý. Tohleto, to prostě musíme dělat po každý, jinak prostě nemáme šanci. Vím, že on se to jako lehce řekne, že jo? Se to jako lehce řekne, ale... Ho, oh, myslel submit. Myslel submit, to je dobrý. Hm? Ne! Nevřeš, že nikdy víte, co udělá. Taky je nevyspytatelný. Jasně, letě, klidně letí milimetr za mnou celou dobu, abych se nemusel nic dělat. Můžeš prosím tě dělat nějaký útok, který se můžu vyhnout? A teď já můžu jako... Už nějak udělám tohle, a teď udělá submit, hele. Neudělá submit? Tohle to taky nevím, k čemu je teda. To jsem taky nějak nepochopil. Ale jak říkám, já jsem si trošku přečet, takže... Jak víme, já jsem řekl, kdybych tě mohl zasáhnout potom, tak já jsem to jako myslel. Když dělá tady to, tak nemůžete nic dělat. Ne, teď když ne, tam se neumím moc to. No, teď vůbec nic nevidím, to je fajn, dobrý. Chtěl ještě mu nějaký damage. Nevím, že když ho obejdu, tak udělá... Co děláš? Teď když? Ne, to je submit, ano, to je submit. Největší problém, submit. Submit to prostě se musíte vyhnout. Nebo jste měte submitu, tak jste prostě prohráli. Jsem se tomu málem nevyhnul, takže to bylo málem velice špatné. Mí bude, jsem ho nezasáhnul. Ne. Jsem možná velká chyba? Ne, nebyla dobrý. To můžu dobře dát dobrý stun, což je dobrý, ale... Když jsem nedostal žádný damage, že když jsem první damage, tak jsem skoro mrtvej, mhm. Mám se, dělat tady to a já nebudu nic vidět, ano. Hele, dobrý. OK. Má pořád 2,5 health baru. Tohle fakt sobě utrpěli, vlastně fakt, že jo. Ne. Co to dáš? Jako jak vidíš, tak už mi to jde, jako že mnohem líp než včera, takhle. Přečetl jsem si nějaké strategie. Takže víš, tak už mi to jde mnohem líp jak včera. A to je to, co je důležitý. Rychle zpátky. Teď přichází ale to, co nevím, co dělá, a to je problém. Chce tam rolovat, jo, dobrý, rolujeme, ok, to funguje. To funguje velice dobře. Mám rola pořád? Mám pořád rola pořád? Mám něco jiného dělat? Nebo to bude pokračovat pořád? Dobrý, tak to je docela easy teda.
Ne, teď jsem, no tak teď jsem skončil, tak teď jsem na tom velice špatně. Teď se na tom, teď umřu automaticky, teď nemám vůbec šanci cokoliv dělat. Aby si se ještě vyhýlovat. Už je nemoc. Dělej, dobrý. Já bych vás zase nesubmit, tak to ruba je, končíte za hrou. Už to končí, dobrý. Víte prostě kolik nám to dalo damage, kolik nám to ubralo MP, jeden jediný útok. Který prostě zničil celý boss fight. Můžeš prostě dělat, můžeš prostě tě začít dělat něco normálního. Velice vděčí, už nám žádné MP, což je na tom velice špatné. Roli furt, proti submitu nefunguje, to nefunguje vůbec. Lepšíme se. We're getting better. A to stačí, abych byl spokojený. Ale rolovat se pořád, to vám nepomůže. Vám to dá damage, i když rolujete. Musíte se frýzovat. Když se frýzujete, tak se připravujete, jak vám von a dávám damage von. Takže to si jako nevyberete. Prostě nesmíme zasáhnout subit. Nezasáhnout vás subit a prostě se prohráli. Těch jste momentálně aktuálně viděli. Že mi to bylo skoro všichni moje MP. Teď máš furt. Jo, jasně, dobrý. Jak jsi viděl, tak to na to jsem přišel už sám, protože to, když to fungovalo. Tak jestli to má být jeho teda ultimátní útok, tak ten teda nic moc. Jeho ultimátní útok teda... Jsem velice zklamán. Můžeš... OK. Soro... Co to bylo? Proč jsi skákal přímo do té koule? Tak jako... Jsme neměli domluvený. Teda já jsem si to s tebou vůbec nedomluvil, že by se něco takového mělo dít. No musíš se nechat freeznout. Jinak to nejde. To jsem čet, že občas se musíš nechat freeznout. Nebo ti to dá damage. Ale prostě nesmí tě zasáhnout. Na to jsem tak nějak jako si odvodil. Že jakmile tě zasáhne, tak si prostě skončil. Takže to nedá damage. Tak jako ono to je fakt možný, že hrál nějaký remaster, kde to nerfli. Protože vím, že spoustu věcí předělávali v těch novějších verzích. Ubírali jim damage, změnili nějaké útoky, aby to nebylo tak... Aby to nebylo tak hrozný. Viděl jsem třeba, když se podívám to z těch remasterných verzí. Spravili kameru, což je asi nejlepší věc, co udělali. Že už víte, co děláte. Tak tohle bylo velice efektní, ale to se mi hodně líbilo. To bylo velice dobré. Ale nemám plné zdraví, což je velice špatné. Takže rychle. Tohle to bylo velice špatné, to bylo hrozný. Říkám, jeden útok zkazíte a jste mrtví. To je nejhorší. Proč hraješ tohle? No protože je původní. To PlayStation 2, nic jiného rád nemůžu. Když že všichni odpíráte tak strašně pozdě, ale... Že se něco stane a vy prostě odpovíte až třeba po 20 vteřinách, to má takový delay, protože z toho nahlédního okna ten stream nemá tak velký delay. Vášní. Ne, ale předtím, já vidím, jak se tam ta zpráva objeví, asi tak po půl minutě. Když se vždycky všimnu, že se tam objeví, jak se objeví hrozně pozdě. Je strašně velkou odezvou.
Kolik bude? Jak to mám asi vědět? Se ani netroufám odhadovat. Tak 7 sekund. No, nechuť jo. Právě proto, že by chaty měl nějak dlouhý ten. Dlouhou odezvu. Nějak zmi to porouchali. Ach jo, dělej něco. No, hurá. Každý bych se chtěl vyhýbat jako aspoň naplno. Výborně. Já nechci tam mít jako nějak s menším tím. Takže první útok byl většinou take this, což se dá vyblokovat. Když jste dobrý. A, problém. Nejsme dobrý. Aha, tak nemusí to být jenom take this, dobře. Dobré vědět. Ne. Tak to bylo hodně děsné hned za začátku. Co mi to vůbec nejde, ale vůbec. Co to mě si přijde, že nemůže nějaký super útok z toho. Můžu na třeba 2 damage? Ne, ani omylem. Já už si konec, já taky. Ale prostě tenhle boss. Ne, no tak jsme opět to prohráli, výborně. Rád prohrávám. Jak je možné, že se tam dokážu dostat tak rychle? Jak se to dostat? Vy pokažu chvilku úplně kde jinde. Skočit, jako skočit, no, jak to skončilo. No to bylo dobrý, ale teď se nám nic nestalo. Ne, take this, ne. A je to poslední, jak tam má delay, to je... To úplně vyhodí z rytmu. Ten poslední má takovou odezvu malinkou, taky zpoždění drobný. Ne! To jsem přesně čekal. Ne! Tak teď se neví, jak jsem se tomu vyhnul, ale dobrý. Úplně, že máme... Úplně minimum životů. No my v životu mimo MP jsem měl. Životu máme zatím spoustu, ale... MP je problém. Nice. Chtěli kombat za sebou. Zatím to fungovalo. Zatím to fungovalo, ty dvě kombat za sebou, jak vidíš. Vidíš, jak to funguje? Víš, jak to funguje skvěle? Už jak to jednou nevyjde a bude to úplně jako můj konec, což to úplně vidím. Mě si vždycky hodí Guardiana, když tam dám dvě kombat za sebou. Aha. Začínám získat taktiku, hele. Bude submit? Bohužel to má větší, že si myslím, že to nedosáhne tak daleko, jak to dosáhne. Ale už tam formuje aspoň nějaká taktika, už nejsme tady úplně marný. Což považuji za velký úspěch teda. Dokážeme už dokonce pracovat se submitem, jak vidíte, trošku aspoň. Aspoň to není rozsudek smrti. Nic nevidím, ale nevadí, stejně ho dám, tak. Výboj se minul, to není dobrý. OK, je to tady. Strength returns, takže... Mě sklouže prst z analog sticku. Můžu ho teďko... Aha, nemůžu, výborně. Nice. Já vím, že jsem moc blízko, jsem zdaleko vždycky. No, tím jsem vždycky hodil Guardiana.
A říká, už tam formuje aspoň nějaká taktika, už jsme tak marný tady. To bylo, jsem myslel, že bylo moc pozdě. To bylo těsně tohleto. No, jsme už mnohem lepší. Víte, stačí si se včas něco přečíst, trochu si odpočinout po včerejšku. A pojď se jako totálně rozsekáváme. Už vidím, jak mě někdo zabije, už to úplně vidím. Vždycky ještě co takového řeknu, jak to čeho znamená, že do 2 vteřin umřu. Nemyslím, že to nějaký instakill nebo něco. Ale teď mě se to nezasáhlo a toho se bojím. Že až nás to zasáhne, tak mě to totálně zničí v jednom zásahu. Ne! Okej. Voda. Musíš pořád dělat tady ten take disc, kterýmu se neumím moc vyhýbat. Nejhorší. A teďkon už se cítím velice dobře. Teď se cítím velice dobře. Máme skvělou taktiku, se kterou ho totálně zničíme. Už máme skvělou taktiku, takže teď už to dáme. Bez problém. A když ne teď, tak už aspoň už cítím, že mám šanci. Předtím jsem byl v koncích. Teď už nejsem v koncích. A to je dobře. To je jediné, co mi stačí. Něco mi stačí k radosti, že už jsem totálně v koncích. To bude určitě úspěšný. Že jo? Taky si myslím. To bude on, ale to bude ten pokus, který potřebuje. Můžu někde zabije během 2 vteřin, protože se špatně vyhnu jednomu útoku. Ne, se vždycky netrefím ten timing na ty koule. Máme špatnýho předbose momentálně. Třeba se nám vůbec nedaří. Ne, počkej, to si mám skočit přímo do toho, tak ano, nevím, co by se stalo, ale to by asi nebylo dobrý. Nějaký hátle se vůbec nemusí zajímat, jako mimochodem, protože stejně, když také mlátíte, taky většinu zasáhnete omylem. Ten vůbec něco mi dává damage, a mi to úplně jedno. Tak, no, ruku dolů, tak. Jen tak dál, easy, tak. Kam chceš trápit? Já bych to si včera nedohrál. Já jsem si naučil spoustu, přečetl jsem si spoustu věcí, kde získat ještě nějaké věci, které by mi mohly pomoci, jak proti němu jít, takže já bych to včera nedohrál. Take this? Ne? Okej. Okay. Já už to jako trénovat nemusím. Už se byli na posledním healthbaru, takže teď už fakt trénovat nemusím. Teď už stačí jenom získat dobrý pokus. Asi není dobrý napadý také proti němu, co? Submit? Ne? Ne? To mi zasáhlo, to mi se nikdy nezasáhlo tady ten útok. No jestli to nikdy nevíte, teď kdyby nás zabilo. Ne! To by ještě jednou, to mohlo být fatální. Víš, kardinále, že jako já trénovat už nemusím, už potřebuju najít ten správný pokus.
Tejdis? Ne? To bude se dělat Tejdis teďkon. Co mu je? Teď jim to, který mi dělá problém, momentálně on vůbec nedělá. Prostě dá sobě, když mě zasáhne, to je problém vždycky. Jako jestli bude pořád jenom tady ty útoky, tak to bude docela fajn. Tady ten ještě několik dává damage, protože tady tím ještě nezasáhnul. A já se vám to, když mě tím zasáhne, to mě má je zabije. Možná ne. Ale jak věřím, že to bude dát úplně šílený damage, ale ať se tomu pořád vyhejbám, nevím jak. Ne, proč si dělat take this po tom nejhorším, když jsem na to jsem připravený. Vždycky čekám, kdy to udělá, a to neudělá, ale když to nečekám, tak to udělá. Strašný s ním. Mě čte myšlenky vždycky. Myslím, že to nečekám, tak tam vyhodí take this. Třeba tekon, uvidím, či jsem připravený na take this, ale to jako nedá. Dá? Je to povede se dobré. Ne, já ho nevidím, já nevím, kde je. Ale vyhnul jsem se, nevím jak, ale dobrý. Jsem skočil moc daleko, ale dobrý, zasáhnu. Už to porazil. Já už teď jsme na tom dobře. Teď už to bude fakt jenom pár pokusů, jestli ho dát, úplně v pohodě. Se špatný. Ten delay, ten mě tam vždycky super zničí. Ne. Já potřebuji nějaký útok, proti kterému můžu dávat damage, ne tohle. Já tomu nemůžu dělat vůbec nic. Jsi to vážně? Vím, že tohle není konec. Ale už to by byl konec. Ta fáze ta je mě demoluje. Můžu, jak ta poslední bude ještě horší, už se to úplně jasně dokážu představit. Jak ta poslední bude ještě horší. Ale tady to už docela zvládám, no že tady nevidím, dobrý. To bohatě si dělal zasáhnout tím. Já říkám, stačí nám najít ten správný tak to bylo pěkný, tak on plný double combo. Jsme dokázali z toho vytěžit. Že teďko tomu utek. Nebe, co špatný. Já nevidím, ten neočiš nevidím, co dělá. Miluju, no jasně, ještě mi dá submit teďkon. Slyšel ten film do frízu, tak to jsem prohrál. No, výborně, jak jsem totálně prohrál, protože jsem se netrefil do frízu. No, ještě možná ne, ještě možná jsem neprohrál. Jenom jsem skoro prohrál. Tady, dobrý. Zase netrefil do frízu, až teď. Už jsme poslední, ale ne. Jo. There we go. Phase 2 done. Něco přijde teď. First try? Samozřejmě. Behold the endless abyss. Within it lies the heart of all worlds. Kingdom heart. Roll credits. Look as hard as you are able. You'll not find even the smallest glimmer of light. From those dark depths are all hearts born. Even yours. Darkness conquers all worlds! Skvělý design. Strašně skvělý design. Alright, what's next? Mě musíme nějak osvobodit, ale už se nepamatuju jak.
Už jsem si taky čet, ale už nevím jak. Giving up already? Come on, Sora. I thought you were stronger than that. Game over. Ale tak ne. Ty prostě, kdyby najednou se začaly, kdyby by prostě konec začaly jet titulky. Tak, co máme dělat? Okej. Okay. Mám tušení. Já nevím, co mám za útoky, že jo? Alright. Moment. Myslím, že vím, že nějak můžete osvobodit Donalda z Guffman, ale nevím jak. To co to je? Myslím, že můžeme jít proti té hlavě, jestli se nepletu. Nebo ne? Se pletu. Aha, tak možná se pletu. Možná jindy jinde. Jako zatím nám nic nezasáhlo teda, takže... Květa toho jeho jednoho útoku a zatím jako vůbec nic... Bych nějaký transform, Optimus Prime, hele. Okej, okay, to už nám zase zasáhlo malinko. Že se tohle? Mám tušení. Že můžu jít sem? Můžu tady přistát jako? Můžu? Můžu jít dovnitř? Ne. Jo jo, jasně, turn to darkness. Jako tam byl určitě nějaký jiný útoky, že jo, ještě. Hero, to je... To je velice dobré rada. Na to vždycky zapomínám si vždycky hodit aero, proto vždycky prohrávám, že jo. Jako musí ještě něco jiného, ne? Tím, že prostě také budeme tady u ní lítat, jenom také mlátit. Teda tady ty lasery, který jako se snaží mě zasáhnout, ale moc se jim to nedaří. Ještě jedna fáze. No to potom jo. To jsi říkal, jako, že tohle je nějaký... Nebo to je jenom tvůj tip. Na základu špatný konec. Určitě nějaká je, ale taky si nic nevybavuju, ne. Ale 100% něco bude. Ne. To se zrychluje, no, to bude ten challenge, to bude čím tím rychlejší. Jako jsem trošku confused, to musím uznat. To znám, tohle by si fakt poslední fáze, jestli jsem čet dobře teda. Ale tak jsem říkal, že můžete nějak osvobodit Donalda s Goofem, a to nevím jak. Co je tady to? Já to můžu zabít? Protože to předtím nešel lock. Okej, okay, tak teď už to začíná být mnohem složitější, teda teď už uznávám. Teď už se tomu nemůžu vyhýbat prakticky vůbec. Stínu? Stínu. Tak umři. Já zase nic nevidím. Zase asi tři fáze, jo takhle. To potom, jo. Co to nemůžu locknout? No můžu, ale ne blbě. Ok, teď jsem to zabil. Nevím teda, k čemu to vůbec bylo. Ale zabil jsem to. Ne, nemůžu nějak na nic jinýho. Zvláštní, nejedno. Kami musíme najít nějakou taktiku, protože zatím teda mi připadá, že vůbec se nemůžeme nikde zasahovat, protože tady ty koule vždycky vyletí a nemůžeme nic dělat. Protože my se nemůžeme hejbat, když tady jsou ty koule. Musíme si je pořád hejbat, pak nás nezasáhnou, jak my se zastavíme, tak nás zasáhnou. Takže úplně nevím teda. Já se nevím, kde se potřebuji zabít, jako. Že jo, potřebuji zasáhnout, ale... Hmm.
Still confused? Then perhaps this will enlighten you. Nic si nevidím. Kdy se to má špatný konec? Hero, já vím. Já si myslím, že to neseslal. No, myslím si, že to chrání víc, OK, to nebylo dobrý. Že si vyslal tam tu věc. Třeba počítám nějaký ten vlastně etry, že jo? A? Okay. Jako elixir je tak tisíckrát lepší, že jo? Ale... to něco. Jak se to má vyhnout? Pořád jako úplně... mi nedochází teda. Tak jsem přesně. Vy... okay. Turn to darkness. This should help. All shall be. Že se nemám žádný to. Tady ty koje, se chci já vyhejbat. Ale vůbec. Si tak náhodně tady lítám sem a tam. A doufám, že mě ty koule nezasáhnou, to je momentálně moje jako strategie proti tady těm koulím. Lítat kolem a doufám, že mě nezasáhnou. Že se nám to, že jo. Už tam jenom jeden mega ether, což je na tom to nejhorší teda. Ne. No jsem velice confused, proč je... no nemůžu zasáhnout, jsem velice confused momentálně. Ok, takže první fáze, část třetí fáze asi dokončena teda. Nebo, no, něco se děje. To by mi dobrý znamení, že se něco děje. Vše nebude všechno asi, co? Se velice divil. Mhm. Tak ve první třetím boss fight. To je skvělý. Já to musím, udělat najednou asi všechno, co? Všechny fáze, najednou. Že? Že to tak je. Když umřu, tak musím dělat všechno od začátku. Že to tak určitě je. Věřím tomu, že to tak je. Oh, Mega Potion, nice. Že to bych musel si tak nějak jako equipnout někde. Což mi teda ta hra zatím moc šancí nedává. No tak. Mám tady čas hned si jako equipnout něco? Nemám? Asi nemám, co? Hm? Nemám, výborně. Co mi dává Mega Potion, že ho nemůžu použít. Je co? Aha. Absolutně nevím, co se děje, ale vůbec. No to budu muset 100% dělat všechno od začátku.
OK, a co teď jako? Jsem můžete něco vůbec loknout? Já se můžu něco loknout. Jo, aha, Výborně, další fáze, která má úplně stejný počet zdraví jako ta minulá, tak to je velice, velice příjemné vědět. Že tady nemůžu nic dělat, potřebuji ještě udělat něco dalšího určitě. Ale co? Zabít tohle? Asi jo. Aha. OK, jak se tomu mám vyhnout? Můžete mi to asi vysvětlit? Jako můžu to zabít? Tak to má nejvíc zdraví každá tato. Tady tady budeme se potřebovat asi nějaký guide, protože tohle to bude asi hodně zajímavý teda. Jakože tak tady mi raďte úplně jakkoliv teda, což tak můžete pod celou hru, to je velice soudní, můžu víc dohled, do tady dopustit tady to? Vlastně nic, co se děje zase? No my se tady to pořádně jde mlátit, že jo, což je výborný, to miluju. Ještě asi které se hýbou, no, okej. Jej, už máme jednu zabitou, už jen dalších 6. A jenom žádný healy, což je super, ten zbožňuju. Vůbec nevím, co se děje zase, jako velice často. Aha. OK. Vůbec jsme byli poraženi. A zase můžeme všechno od začátku. Jsem všechno rádi, že můžeme všechno od začátku. To bude krásný boss fight, nebo ne? My to nemusíme. My to nemusíme dělat od začátku. Normálně nikdy jsem nebyl v téhle hře tak šťastnější. Jako právě v téhle chvíli. Tak dobře, to je pohoda. Jste fakt na fáze takhle rozsekaný, tak to je mnohem lepší, než jsem čekal. Jako pořád to bude velice zajímavý teda tady ta pasáž. Ale vzhledem k tomu, že nemusíme dělat celý ten zbytek toho boss fightu od začátku, tak je to v pohodě. Tak jsem naprosto v pořádku. Jsem Vloren, je to prostě zbraň, kterou používá. To je asi tak všechno, co by to mělo být. Ty není nic. Maso, ticho. Já myslím, že to není, že lore tu nikdo nechápe. Já myslím, že vymaš to tu a budeš mít nikde Marcina na čel. Ty dávají solidní, nemyšlej. Možná bude nejlepší zabít tohle, protože ty úplně nejvíc vadí. A nemám dostatek. MP na aero. Už jo. Ne. Au. Yes. Měl první ty velký, já si taky myslím, že to bude nejlepší taktika. Protože ty to dělají největší problém. Ty on dávají největší damage suverénně, to malý, ten styl ani zařeč pomalu. No když jako já nevím, já jsem si nikdy nevšiml, kolik dávají damage, ale... Hej na trochu. Tak to je dobrý. Vzhledem k tomu, že tu hru tak znáš a jenom trochu ho chápeš. Jo, tahle hra má velice specifický lore, no. No tak, teď už to skoro mrtvý. Dobrý, velký je mrtvý. Dělat to nevím, to nemám tušení.
Asi za dlouho. Ale bude, ale dostaneme se k tomu někdy. Mhm. Někdy jo. Tak se sem ještě k Verby Sleep. Ale to je opravdu hudba daleké budoucnosti momentálně. Jako tenhle rok by to ještě mělo být takhle, to, až, asi takhle bych to řekl. Tenhle rok by to mělo být, aspoň. Je to ovládání, začíná vadit. Není to tak špatný jako plavání, to, to je nesrovnatelný, ale stejně. OK. Či kde to je? Někde ve, kde to je? Tady. Portal of Darkness, proč jsem nevstoupil do Portal of Darkness? Tak už. Ty bude goofy? Jo, bude. Ale myslím, že Donalda musí zachránit nějak sami, nějak jinak, ale nevím jak. Myslím, že jsem to někdy, že Donalda musí zachránit nějak jinak. Ale netuším jak. Tak tohle bude docela solidní. Máme goofy, jo, tyžka, že to není Donald. Tak ty dávají hroznej damage. Já se nemám ani čas vyhýlovat, co to je? What the... Okej. Okay. Tohle to je velice zajímavý. Hele, kde se říká, že není to switch? Jo, to taky no. Jo, to je hned u... Jo, tahle hra se nějak stala nějak moc hodnou, ne? Já si říkal, že budu muset se zabíjet ty chapadla, tak to je... Tak já jsem tak rád. Normálně vývojáři. Děkuju. A nevíte, jak moc mi děláte radost aktuálně. Ani dokáže představit, jak mám teď aktuálně radost. Ty, ale tohle to je ale pěkně. Ta nemáte čas na healování. Ta prostě nemůže, tam prostě nejhorší je, že za se nemůžete healovat, to se druhý. Nic nevidíte, takže je to velice složité. Ale máme spoustu času, máme jako neomezený množství pokusů na to, takže... Mi to až tak nevadí. Ale to, že tady není vůbec nic vidět, tak je to docela jako hodně náročný. Já vím, že dostanu na to taky. Ale jsem čečeho musíte nějak osvobodit, ale to možná kdo ví, co bude to za informace. Ne, já jsem se vyhýloval, cože? Ne, zase. Ten nejhorší, že vůbec si se nevidíte. Vidíte jenom ty oči. To jsem mega, já absolutně nevím, co dělám. Vůbec nevím, kam sekám, ale pora... Ne! Dělej. Yes, dobrý. Je mrtvej, to se mi vůbec nelíbí. Teď povšichni po mně. To mám dělat sám. Chci tady. Tak, dobrý. Musím trochu odvést pozornost na Goofy, jo. Ty, kolik tady je? Sadě, nevím, že vždycky zabili, když je tady 80. To je zase málo zdraví. To je zase mrtvej. Yes, dobrý. Okej. Okay. Víte, kolik jich tam ještě je? Ty oči, mě se úplně děsím. Jsou všude prostě. Nice. Nice. Čekaj, maraton. Už jsem zase 80krát řekl, že v létě. Jej, Goofy dostal level up. Takže se oživil, výborně. Jedna přeš druhý, už jsou tady jenom dva, to vypadá. To je double kill, to je ten double kill, už je všechno. Jo. Další fáze hotová. Jedeme dál. Další, hoďte to sem. Hlava.
Výborně. No, hlava má hodně HP. Takže jaké má útoky? To je to, co se nemusíme zjistit. Výborně, první útok Goofy málem zabil. To je... To je dobrá výhlídka do budoucna. Hlavně ten slyší všichni, no to je problém, no. A myslím, že jsem to větu, už to řekl. OK. No, to bude zajímavé. Ale víte, co na tom nejlepší, že... Jsme zase hned tady. Takže mi to vůbec nevadí. A navíc ty kasceny jsou to krátký. To je možná úplně ten nejlepší zpráva, že jsou krátký kasceny. Takhle by měla být vypadat scéna před boss fightem, ne jako tamto. První souboj s Ancem, kdyby si měl kascénu na 4 minuty. Možná ze strany hlavy to bude nejlepší, nebo ne? Možná se hejbat bude nejlepší. Vypadá, že se to fokusuje tam, kde zrovna jste. Nevím, že to se těkuji lehce říkám, že se udělám, že Sora strašně často zastavuje. Dobrý. Což je Goofy, je zase mrtvej. No jo, no, to je prostě život bez Donalda. Vždycky jsem pořád sám. Když nebudem mít Donalda, tak budem pořád sám. Má se do oživovat, protože on by zase hned umřel. Počkej, co děláš? Healuj. No? Jako docela to dá, docela to bolí teda tady ten útok, ne? Že ne? Bez Donalda je lepší, že bez Donalda je život žádný, protože bez Donalda umřem. A, je zpět. Nechci dělat tady ten útok, zatím mě nezasáhnu, ale obám se to, kdy mě zasáhne. Máme instakill, už to vidím. Že to je ten útok? Tak to docela nebolí. No, že bude používat pořád znova a znova, tak možná jo. Jsme se konečně dostali dál. Úplně v pohodě. A tady ten boss fight, ten je v pohodě. Jestli tady zůstane, tady ten boss fight je úplně v pohodě. Protože tady se to ukládá mezi fázema, takže... Easy, další fáze. Jdeme dál. Dáme čas, jedu. Goofy zase mrtvej, jako obvykle. Že by Donald? Skáš si later. Hey dudes. Můžu jít dovnitř? Asi nemůžu, co? Můžu. OK. Konečně. Tak, pojď Donalde. Elitní trio je zpět v akci. No, tady dostaneme docela zabrat teda. No, jestli tady to dva stíhá healovat, jo. To je docela dobrý teda. Protože já to absolutně nestíhám. Co? Ale jo, to mi chybělo. To kválkací Sora mi tak chybělo. Ani nevíš, jak moc Donalde mi to chybělo. Já zase nevidím, kde kdo je. Jsou tady ty, jsou zjistila mečma. No tak ty mi vždycky dělali problém. Co jsi přišel? Přišel jsi o porážení finálního bossa, ale pořád poráží o finálního bossa. Už velice dlouho, ale pořád jedeme. A jde nám to. Hlavně tady se to ukládá hrozně rychle, pořád se to ukládá tady ten boss, takže... Dobrý, a ten výsledek se mi zase dost líbí. Musím říct, že pořád se mi nejvíc líbí teda zloba jako drak. To je pořád můj nejoblíbenější boss celý hry. To mě bavil fakt hrozně moc. To byl skvělý boss. Ale tady ten asi na druhém místě teda. Hm.
Ne, tady, tak všechno? Jo. Vidíte, ale jsme to na poprvé, proč máme Donalda. Ty, kolik to by mě ještě pází. Mě pak zajímalo. Behold! To chci jako emote. Ale nevím, jak to vypadalo. Ale to potřebujeme jako emote. Nice. Tak co teď? Takže chapadla tam vidím, takže bych zase chapadla? To musí dovnitř, on musí taky dovnitř, že ty chapadla. Nebo to bych měl proč, no to je jedno. Nemusíte vědět proč, hlavně že to znáte. Špěch zapomínám, že asi už se nemusím healovat sám pořád, protože máme Donalda. Tady chci přistát tady, tak to je lepší. Před, joha, mám tohle to zabíjet, asi. Ještě by to chtěl teda koment vykřičník Behold. Že to byla celá ta fáze, to mi ani neříkejte, to bylo nějaký moc jednoduchý, ne? To byla celá ta fáze? Tak to byla nejlepší fáze historie teda. Ah. Teď přijde, to bude možná už finále, ne? Nebo ne? Těpa, že by mohla být poslední tady ta. Těpa, že by jako, že to vypadá, že by to mohlo být poslední fáze tato. Wow, OK. Počkej, co dělá? Jako nabíjí asi nějaký útok nebo něco, ne? Já vůbec nevím. Ale jo, počkej, tam zase tady ty. Jo. Wow, OK. Tak to dávalo docela dost. Já vůbec nevím, co mě dávalo damage, ale mě to zabilo. Tady jako Geralt, jo? Jo? Vidím to v tom. Vidím tam trošku příbuzenských vztahů. Nelčí fáze? No to byla nelčí fáze, se to fáze asi dal během pár vteřin. No na... Ne? Jo, on je Donald mrtvej! Aha, moment! Donalde, teď! Donalde! Donalde? Proč Donald nehýluje? Donalde? Co děláš, Donalde, proč mě nehýluješ? Ok, dobrý, jak se vyhýlu sám, no, že Donald jako momentálně nechce. To je ta vesa solidní, nemyš, jako na to pozor. Na to pozor tady na to. Ne, pojď. Teď Donald nějak atakuje moc, co se s ním děje, nemá atakovat, Donald má healovat. Jako dává docela solidní damage, takže... Jako ne, že bych s ním byl nějak nespokojen, ale stejně. Že to bylo všechno? Že by se to udělali? Že by jsme to udělali? Že se dostali levely, takže by to mohlo být všechno. Že jsme to dohráli? Tak myslím, že ta poslední fáze byla teda... Ne úplně tak těžká. Jako, teoreticky ten poslední boss nebyl až tak těžký, jako jsem věděl, jak ho mám porazit.
Není SS volání o pomoc, protože je to na Morzovce. Že se to jednoduše vycvakává. Na Morzovce. Protože to je jeden z důvodů, proč to tak je, nevím, jestli to je jedinej. Jsi někde slyšel, že to je taky kvůli tomu, že aby se to lehce vycvakávalo na Morzovce? Vítej, právě končí, možná asi končí stream právě. Ale neboj, dneska bude ještě jeden. Kingdom Hearts is life! Špatně, Soro! Save our souls. To tak, to je taky dobrý, no. Co to bylo za hlas? Zase neví nikdo. Že ne? Já si myslím, že nikdo neví, proč ve skutečnosti to je, že se vyvím domněnky, ale nikdo neví, proč to tak je. Což je docela zajímavý. Nestačily by menší dveře třeba? Hele, pozor, poslední, ještě jedna fáze, hele. Ještě poslední fáze přijde. Ne, tam je Mickey Mouse. Protože nevíme, ještě pořád nevíme, kde je Mickey Mouse. Give up. Come on, Sora. Together we could do it. Okay. No, je to úplně nejlepší taktika, to je také co dveře, ale okej. Okay. Co dobře, utíkáme se, že jo? Takže opravdu já? Že to je, jsou tři tečky, dvě čárky a tři tečky, jo? Proto to je jednoduchší. Takže to je jednoduchý, jo? Hrdina se zachrání, aby hrdina se obět, aby zachránil všichni ostatní kliše. No, už ho tady máme. Bože, já ho nechci dabovat. Všichni věřte královi Mikimu. Disney je nejlepší společnost na světě. Všichni věřte královi Mikimu. Autoři se zapomněli, že jo? Toliko vníku víte, na konci prvního dnešního streamu. Tak, jsme uzavřeli poslední dveře a všechno je v pořádku. Teda až do druhého dílu. Ale neboj, dneska bude ještě jeden stream. Že je to v pohodě. Finálníka scéna vážení. No pravděpodobně v tom lore. A dvojka má prý lepší příběh než jednička, bo dost. Jasně, samozřejmě, musíme tam trošku toho popu. Takže prakticky jsme ji teď zachránili, ale vlastně jsme ji nezachránili, protože se odpůla pryč, takže je celý zbytečný.
Takovou dobu jsme se snažili a on se prostě odpluje potom. Strašný. Tak to byl divný, to byl zajímavý střih. To je tak tradiční konec tady to. Popová písteň a do toho se všechno dává dohromady. Nemůže být tradičnější konec. Tak mě teda zajímá, kde jsme my teda. No, takže jsme se prostě skončili. Že máme prostě smůlu. Všechny ty světy, které můžeme navštívit. Tolik světů, ale myslím, že autoři většinou kopírovali jenom ty stále ty samé z předchozích dílů, jenom vypředělávali, ale nevadí. Myslím, že to je předredovaná cutscene a v dnešní době ty hry prostě takhle vypadají normálně. Což je to úžasně, jako si to uvědomit. Vypadají líp možná v dnešní době ještě než tohle. Tak vážení, tohle to byl Kingdom Hearts. Ta se mi velice líbila. Až na pár takových věcí. Věci se jmenují Ariel. Celá, kompletně všechno, co se týká Ariel, to je nejhorší část celé hry. Všechno, co se týká Ariel, je prostě konec. Kamera je občas absolutně tragická. A ovládání občas trochu, hlavně skákání je takový divný v té hře. Teda mi jenom, aspoň dokud nedostanete ten high jump, když dostanete high jump a glide, tak už je to potom v pohodě. Ale na začátku ten základní skok, ten se ovládá hrozně divně. Ale ten zbytek je velice dobrý. Gameplay se mi líbí, soubivý systém se mi líbil. Tak všechno se mi celkem líbilo, ten příběh je takovej jednodušší. Ale bylo to celkem fajn. Těším se na dvojku, která bude nevím kdy. A prý spoustu věcí spravila. Což jsem rád. No, já jsem spravil úplně všechny, ale ty věci prý spravila. Jsem tam týka lepší. Jo, tam je to muzikál, to vím. No to jsem zvědavej. Každopádně. To je ten boss fight, to by přesel tu cutscene, co předtím byla. vidím z toho obrázek a už se spíš na tu cutscene šílenou. Přijde se to komplikovaný, no přes všechny tři hry, přes všechny hry je komplikovaný. To jo. To má tam nějaký dlouhý titulky, ne? To jenom se počkáme až do konce hezky. Krásná ending team, to je strašně kýčovitá ending team. A končí to západem slunce, přesně tak, jak někdo říkal. Kad se musím se chvilku počkat, ještě ten západ slunce. No, tohle mi bavila. Tam je hodně. Už teda, až na Ariel.
nejhorší věc. Persistent planning, je tam kdo dělal Atlantiku? Mě fakt zajímalo. Myslím, že tady ta hudba ještě nebyla. Až to byla, až na to. To je velice solidní. Velice solidní skladba. Každopádně, večer budeme hrát Final Fantasy 15, kde hudbu dělala ta samá žena. Myslím, že to je žena. Je jako pro tuto hru. Ale ta hudba je úplně někde jinde. To je úplně někde jinde. Soundtrack Final Fantasy 15 je možná ten nejlepší herní soundtrack, který jsem kdy slyšel. Real time VFX, to je hrozně dlouhý. Se posledně se FS nespokojená s postavama, že jo. Počkej, to se začalo nějaké let, podívejte se, máme nějaký okraje najednou. Movies, no tak to bude nejlepší movies. Ta na růz roku 2003 jsou docela dlouhý titulky teda. Ten boží soundtrack. Jako všechny Final Fantasy mají celkem solidní. Ale ta patnáctka. Ta je prostě neskutečná. Myslím, že to si myslíš taky. Je solidní soundtrack. Nám je dobré soundtrack. Persona 5 má taky skvělý, ale úplně jiný soundtrack. Úplně jiný styl. Ale to je zase nejchytlavější soundtrack. To je prostě zase nejchytlavější soundtrack, tady ano, tady máme Yoko Shimomuraová. Co se ještě poslechneme za chvíli. Tu jsem si, že to je rád prelude k Final Fantasy, to jsem tak začínal, že by to mohlo. Nežádme se ti líbí, no, protože je hrajete, to je něco úplně jinýho. Totálně jinýho. Tehdy většinou bývají dobrý hratelnostně, strašně moc. Každopádně. Jako já jsem nečekal, že to bude mít dobře nastavení postavy. Já jsem absolutně čekal, že to bude tady něco podobného. Že jsem to byl superně připraven. Ale jako japonský hry, to se mi začaly líbit čím dál tím víc. Že jsi teď u streamera jmenem Koukárna, čukám na Yakuza 0. Yakuza 0 je ta nejvtipnější hra, kterou jsem kdy viděl. ta hra je tak, ta by byla skutečnost jak nesmyslná, ale ona ví, že je nesmyslná, oni se snaží, aby to byla nesmyslná hra. A tím pádem je to prostě skvělý. Tam máte vše, tam zvednete telefon a je to ta nejepičtější věc, kterou jste kdy viděli. Zvednutí telefonu. Pak tam jsou závody. Mě autíček na ovládání. Ona ta hra mimochodem je od člověk Yakuza, takže ten hlavní příběh je hrozně seriózní. Ten hlavní příběh je takový hrozně vážný, takový hrozně zajímavý, zamotaný, ale ty vedlejší questy a ty vedlejší minihry, ty se vůbec neberou vážně a ty na tom prostě geniální. Jsme tam závody autíček a na ovládání a ty animace u toho, jak kdyby na tom závisel váš život, na tom, že byste vyhráli ten závod. Ale to se mě, že se podívejte na různý scény z Yakuza 0. Nebo z jakýkoliv, možná z jakýkoliv Yakuza, mi budou všechny podobný teda, ale to je nějak, kterou jsem viděl. No, protože se běžně ke konci, zase přišel o konec Kingdom Hearts. No, to byl Kingdom Hearts, ta hra se ta velice dobrá hra, takže teda na Ariel. No!
o titulku vakace, to já věděl, proč ten stream neukončovat dřív. Ne, co v pořádku s Donaldem a Goofy. Pár rozmezných pixelů. Zase. Where do we start looking for that there door to the light? Huh? Huh? Protože ty bysme neviděli, ty bysme neviděli celou hru. Hey Pluto, where have you been? Huh? Vyský postoj. Ano. Prostě tak. A pokračování příště, ne? Ne, ještě ne. Znal to pořád nejlepší styl běhu, ale... Mě se na zahra nenutí, aby jsme to doběhli my. Remember, Sora, you don't open the door to the light. Zase. Nevím, že to vám říkali na začátku hry, a vy pořád nevíte, co to má znamenat. Tak to je výborný. Ta hra byla velice fajn. To možná nejlepší, taky sváča soundtracku. Tak, to jsme si užili, vážení, to byl Kingdom Hearts. A my se uvidíme tak v 7 hodin večer na začátek Final Fantasy 15. Pravděpodobně kolem tak 7 bych, pokud všechno půjde podle plánu, tak v 7 večer rozehrajeme Final Fantasy 15, takže doufám, že tady budete. Já se prostě tím mluvčím, uvidíme se právě večer. Takže zatím, až se dostaneme do tohleto, moment, ještě chvilku, přijde pár vteřin a zatím.